místopředseda studentské komory Rady vysokých škol, pan Damir Solak. Dobrý den. Dobrý den. Co očekáváte od předsednictví v Evropské unii a jak na to hledíte z pohledu vysokých škol? Tak očekávám od toho to, že Česká republika bude v srdci Evropy, a to tedy nejen v tom geografickém smyslu, protože Česká republika v srdci Evropy opravdu leží, ale především v tom politickém, že se dostaneme do centra dění a pozornost bude zaměřena na Českou republiku, především v oblasti tedy toho politického vyjednávání na úrovni EU. Co se týče priorit vysokých škol, jak se na to vysoké školy dívají, tak máme tam několik okruhů, jsou to například Evropské univerzitní aliance nebo mikrocertifikáty v anglickém termínu micro-credentials. Takže té práce tam bude určitě hodně. Mikrocertifikáty jízde dneska zazněly, co si pod tím můžeme představit? Zhruba to, že si udělám třeba nějaký kurz, a to nemusí být jako v oblasti, kterou studuji, třeba právo, ale že si udělám nějaký kurz v IT na té vysoké škole a pak dostanu určité potvrzení a třeba to bude v diploma supplementu, který to je vlastně příloha diplomu, když já skončím vysokou školu, takže tam bude, že jsem absolvoval třeba nějaký kurz a že mám znalosti z téhleté oblasti a pak právě můžu zaměstnavateli ukázat, jo, tohleto jsem absolvoval a pak ten zaměstnavatel to může zohlednit třeba při tom pracovním pohovoru. Ale to je jenom taková jako velmi, velmi jako jednoduchá definice. A co vy osobně berete jako nejvyšší prioritu? Tak osobně jako zástupce studentské komory je velkou prioritou organizace board meetingu Valného shromáždění Evropské studentské unie. A to v čase, kdy nejen Česká republika bude předsedat Radě EU, ale v čase, kdy si SKRVŠ připomene 30. výročí založení a 40. výročí fungování si také připomene Evropská studentská unie. Bude to z týdenní konference v Praze v polovině listopadu, takže věříme, že to propojíme s oslavami svátku Dne boje za svobodu a demokracii a Mezinárodního dne studentstva. A budeme také diskutovat lidskoprávní tématiku, protože jen pár set kilometrů od našich hranic jsou vysoké školy, kde studenti nemohou svobodně studovat, jsou perzekováni a dokonce i vězněni. Tak já vám děkuji za rozhovor. Taky díky.